Tak my jsme vstoupili do utkání velmi dobře. Měli jsme několik šancí, neproměnili jsme dlouhou přeslovku 5-3. Následovala přeslovka 5-4, kterou jsme také neproměnili. A v kombinaci našich velmi špatných statistik s oslabení a naší nedisciplinovanosti touto kombinací jsme ten zápas nezvládli, takže jsme opět dostali několik gólů v oslabení, opět jsme nebyli schopni i ty nejdůležitější šance do prázdné brány proměnit a domácí svým nadšením a svojí efektivitou v přeslovkách zápas zaslouženě vyhráli. Týkal se toho, že jsme strašně lehce k poražení, když se chováme, jako jsme se chovali dneska, protože naprosto nesmyslné vyloučení. Dostali jsme dva goly v přeslovkách doma ze Spartou, dostali jsme dva goly v přeslovkách soupeře, myslím, dneska. To jsou věci, které v zápasech 50-50, jako byl dneska, jako byl doma ze Spartou, rozhodl zápas a nám to vzalo v zápase ze Spartou bod a dneska další tři a nejsou to rozhodně první body, které jsme takhle nesmyslně ztratili. Tak dneska byl zápas, který podobně jako zápas v Olomouci patřil k našim nejhorším zápasům. Zbytek nějakých dalších 16-18 zápasů jsme odehráli podle mě slušně i ty zápasy venku. Dneska opět 2-3 tutové šance do prázdné brány, které neskončily gólem a zápas jsme začali tím, že 0-2 prohráváme a opakuje se průběh zápasu, takže jsou to věci, které mě trápí a na kterých pracujeme a o kterých se bavíme, což bylo taky velkým předmětem toho hovoru. Když necháme dnešní zápas, tak vzestup cítím. Dneska jsme strašně lacino nechali body v Pardubicích a jenom jsem chtěl týmu důrazně říct, že každý zápas je ten nejdůležitější na světě, takže že mě mrzí, že jsme zrovna dneska ty body tady takhle lacino odezdali. Tak já si myslím, že jsme odehráli jedno z nejlepších utkání v letošní sezóně. Navázali jsme na velice cenné body z Brna. Ten výkon byl opravdu velice zodpovědný, fantasticky nám dneska zachytal Ondra Kacetl. Myslím si, že ten základ toho úspěchu jsme položili hned v té první třetině, kdy jsme odehráli výborné oslabení 3-5 a následnou zase ještě jednu přesilovku 4-5 a potom to mužstvo si začalo hodně věřit, hodně se pozbuzovalo a dotáhli to až do konce. My jsme to utkání načali po těch ubraněných oslabeních velice hezkou brankou v přesilovce a takovým tím týmovým výkonem zodpovědným jsme to dotáhli do vítězné konce a ještě jednou obrovská pochvala do mužstva. Tak, jestli máte otázky na Miloše Holaně, ale na Český sport. Myslím, že nějak komentoval to vzepětí toho Ondry Kacetla, který když tady byl ten zápas tou kometou, který byl tady doma, tak byl takový nešťastný. Teďka v Brně i dneska teda fantastický zápas je přibyl asi, že? Tak já si toho velice cením, že Ondra vůbec jako o to psychicky nesložilo. Velice dobře pracoval při tréninzích a proto se dostal zpátky do branky, protože Milan byl v obrovském zatížení i v reprezentační pauze. Takže se zpátky vrátil Ondra a podává tady ty dva zápasy vyloženě jeho velká zasluha na získání bodu.